Čau lidi, já vás vítám zase u nového videa. My jsme dneska měli s Adrianem, který je výjimečně za kamerou, už to dneska nebude nahrávaný na GoPro, ale na foťách, tak doufám, že si tu změnu užijete. Byli řešit věci skrz vinyl scootering, což vlastně teď máme v plánu vydat kolečka, který jste měli možnost vidět na mojí koloběžce. Byla taková ta Lakers barva fialovo oranžovo-žlutá guma, takže jestli vás to zajímá, tak určitě sledujte vinyl na Instagramu, ať vám neunikne žádná novinka, žádný drop, protože to už budeme spouštět velmi brzo. A my jsme dneska už teda byli v Liberci jezdit, ale tam nás vyhodili, protože otevírá park až o 2 hodin, tak jsme se zastavili v Turnově, kde tady nikdo není. Co tak vím, tak tam je postavený nový pump track, kde jsou i nějaký skoky, takže to půjdeme zčeknout a mám ještě v plánu zajet třeba do Poděbrad, takže dneska to bude nabitý vlog asi 3 parkama, tak doufám, že vás to bude bavit. Jdeme jezdit. Jinak tady v tom parku jsme nahrávali jeden vlog zhruba před rokem a podle mě bylo úplně stejný počasí, že jsem tady úplně umíral, tak doufám, že dneska aspoň vymyslíme trošku jiný komba, protože tady ten park, jak můžete vidět, je plný bedínek, rejů, je to docela na malém prostoru, ale zábavný park, je dobře vymyšlený, tak jde vymyslet nějaký komba. Park Francis Table Menu, park volí. Máš padací den dneska. No, nevím, co to je. Mám nějaký padací den, jako jsme tady sice asi 10 minut, takže na rozehřátí máme ten dropík, ale tak teď ho. Teď to dám. Co to bylo za hopík na konci? Ten drop jako se nezdá, ale je to docela náraz. Třeba tak rok 2013. Double whip, výbol, smit, double whip out. To vůbec nedělám, a teď na rádiu si přesto, že je velký, tak si o to úplně říkám, co o to koliduje. Let's go. Kolečko. Ale drží furt, to se mu musí říkat, jo. Vidíš mi ovolku na začátku a hned během asi. Jo, drží, jo. Jo, tak jsem trošku bez kolečka, k tomu zkusíme ještě chvíli dát. A tak kolečko za 400, co bys chtěl. Jo, ale hele,
To v létě ty kolečka stejně jakoby dělají, jako když mají trošku tvrdší gumu. S těma kolečkama se musí počítat, že jsou třeba na 2-3 měsíce, jako, takže ne samozřejmě každý vinyl budou na deal, ale záleží, jakou tvrdost tý gumu si vyberete. Tady ty jsou tvrdší, já to mám rád, že to má delší setrvačnost, trošku víc to jede, ale přesně tady to je problém, no, že když ta guma prochází ochlazením, stvrdnutím, tak potom prostě tak, při takovýchto podmínkách na rozpáleném asfaltu prostě praská, to tak je. Get this beat untagged for free at freebeats.io. Good, good. Ale mě láká ten pump track, než tady vypotím ty roční jídlo. Next spot. Next spot. No a za první je teda fakt strašný hit, za druhý mám odlopnutý kolečko, ale ten pump track špica, jako tady ty transfery. Podle videa vypadá, že moc nebudu kopat. Ta firma je regulární věrty. Tamhle je ještě menší pump track, prodická. To je co pro mě. Zázemí hezký, to je fakt dobrý pump track, jakože spoustu možností, zajímavý liney. Akorát se já to tady propumpuju tak dvakrát a nechám tady ruši, můžeme mít natočený objedelo. Ale trošku tady něco zkusíme. Track skvělej, tyhle na tom útrhlém kolečku je to docela vůžil, tam jak jsem měl ty zatáčky doprava a kvěl drift ten zí. Tokyo drift. Blázen. Já tak zuby mám všechny, ale kousnul jsem si red. Že jo? Trošku. A v pohodě, hlavní, že si mám zuby, protože by mě mrzely. Přední kolečko jak fouká, no, tak mi to zastavilo a na mě se sám hrypnul, ale úplně ty vadilo v pohodě prase. One hour later. A few moments later. It was at this moment that he knew he fucked up. To se mi nelíbilo. No, tušili jsme to. Takhle. Já jmenuji mu na pivo. No takže, situace je taková, že jsme z Turnova, potom kreši, co jsem si tam prokous. Tyrty přejeli do Poděbrad, kde ta smutná, špatná chvilka pokračovala tím, že se mi zlomila vidlice, vlouplo se to kolečko úplně, takže jsme stihli natočit asi 3 záběry a teďkon pojedeme domů ke mně, kde vezmu komponenty a přesuneme se ještě na Zbraslav, která nebyla úplně plánovaná, ale tam nás to stejně baví nejvíc, takže to bude ideální a dotočíme video a doufám, že už to bude lepší, protože ten den jakoby začal krásně, ale už to šlo trošku do kytek, tak se to zase musí otočit. Takže jedem směr Praha. One hour later. Yes, takže jsme na Zbraslavi, koloběžka je zpátky při životě s mýma signature vinyl kolečkama, který vyjdou brzo. Už jsem říkal, sledujte Vinyl Scootering na Instagramu, ať víte, kdy vyjdou ven, ale budou vypadat zhruba takhle. Bude tam pár jiných detailů, ale kolečka vyjdou brzo. Jsme jako na Zbraslavi, není tady ani moc lidí, konečně lepší počasí, takže jdem natočit nějaký jibby. Akorát jsem nandal trošku starý ložiska, je tam možná bude křičet, tak mi zase nepište do komentářů, co mám s ložiskem, a nic s něma není, jenom jsou prostě starý.
Co děláš? Tak jo, ale to je z dnešní session všechno. Bylo hrozný bedro, takže jsme tomu dali, co to šlo, ale úplně nám nebylo přáno, rozpadaly se nám stroje. Já jsem si udělal díru do dortu, ale bylo to super, určitě něco takového zopakujeme brzo, ale dáme předem vědět, uděláme jakou túry skrz vinyl a analog. A nezapomeňte teda dát zase odběr, like, subscribe, protože nevydávám tak pravidelně, takže zvoneček, aby vám neuniklo žádný nový video. A pro dnešek je to všechno. Peace out. Čus.